Tak, děti, stala se mi taková zvláštní věc. Jednou v noci za mnou přišel tenhle anděl, abychom si spolu povídali. Člověk většinou v noci spí, ale Josefům se občas stává, že za nimi chodí anděl a něco jim vypráví. Jak jsme si povídali, ptal jsem se ho, jak se jmenuje. Jmenuje se Jonáš. A musím říct, že někdy to povídání bylo hodně zajímavé. A protože si vždycky s kázáním pro děti moc nevím rady, tak jsem si tě vzal, Jonáši, sebou, abys mi pomohl, víš, kázat pro dospělé, to je snadné, ty stejně při kázání většinou spí nebo myslí na své věci, ale děti ty občas poslouchají. A potřeboval bych se tě zeptat, co by si řekl dětem, jak mají prožívat adventní dobu, k čemu to vlastně je. Jonáš mi to bude říkat do ucha, protože on mluví strašně slabým hláskem a já to budu říkat za něj. A Jonáš říká, že ať chodí do školy. Aha, já jsem myslel, že by mohly být adventní prázdniny třeba. To by bylo dobré. Ať chodí do školy, na kroužky, všechno jako normálně. Jonáš je ale, v čem to je teda jiné, že jo, ta adventní doba. Tak ať dělají ještě mimo to něco zbytečného. Zbytečného, Jonáši, co to znamená? Něco, co normálně nedělají. Něco, co se zdá, že je vlastně takové trošku plýtvání času. Tak Jonáši, to si vlastně neumím představit. Je to trošku jako s tou archou. Když ji Noé stavěl, tak se zdálo, že všem se zdálo, že to je úplně zbytečné. A nakonec mu to vlastně zachránilo život. A v adventu máme taky dělat takové věci, které nám vlastně můžou zachránit život. Tak to mi přijde zajímavé, Jonáši, ale jak si to mám představit ve skutečnosti? No, každý den vzít nějaké prkínko a dát ho k sobě, tak jako když Noé stavil tu archu. A tím prkínkem může být třeba nějaká krátká modlitba, nebo to může být nějaká pomoc druhému, úsměv. Zkrátka věci, které mi můžou nést, když přichází nějaká potopa. Tak teď už tomu trošku začínám rozumět. Takže v adventní době dělám všechno úplně to, co normálně, chodím do školy a na kroužky, ale ještě se snažím sbírat malé prkénka a stavět z nich archu, která mě může přenést, i když přichází nějaká potopa. Jonáši, pro dnešek ti děkuji a budu se na tebe těšit zase někdy ve snu. Dovětek pro dospělé. Pán Ježíš nám dává na začátek adventní doby Jonáše, ale hlavně Noé. A to byl opravdu zajímavý chlapík. Samozřejmě můžeme to brát spíše obrazně a můžeme to pustit do našeho života a zdá se mi, že to může být velmi užitečné i pro tu letošní adventní dobu. Žijeme v době, kdy nám opravdu hrozí mnohé potopy. Potopa je něco, co nahání strach. A my máme možná někdy takový strach z té potopy, že si sedneme někde v té vesničce, tak jako to bylo za dob Noéma, a začneme na to nadávat, nebo začneme přemýšlet, jak tu potopu zastavit. Noé začal dělat něco jiného. Začal poslouchat Božímu hlasu a to ho vedlo k tomu, aby opravdu začal stavět archu. A na začátku to bylo, vypadalo zbytečně, vypadalo, že to je mrhání času. Noé určitě také jedl a pil, ženil se a vdával, pracoval normálně, ale mimo to ještě dělal tu archu. On žil normální život. Noé není ten, kdo dokázal tu potopu zastavit, ale dokázal vytvořit něco, co ho potom neslo. Neslo, když začaly přicházet těžké věci. Tou potopou můžou být různé věci, mé stáří, nemoc, sucho, nějaké věci ve vztazích, něco, co nemohu zastavit, co je silnější než já. A fascinuje mě, že příklad Noéma nás vede k tomu, že adventní dobu neprožíváme nikde jinde, než během naší každodennosti. Ten advent prostě nebude jiný, bude to úplně normální čas, kdy budeme zase chodit do školy, do práce, kdy bude doma úplně stejná atmosféra,
Ale myslím, že je dobré se soustředit na to, abychom měli odvahu dělat věci zbytečné. To znamená věci, které opravdu normálně neděláme a které se v očích tohoto světa můžou zdát velmi zbytečné. Stavět archu, brát opravdu každý den ten dílek za dílkem a stavět něco, co mě může nést, mě i ostatní, během doby bouří. No je to také, on si tu archu nekoupil. On ji zkonstruoval den za dnem, prkínko za prkínkem, trám za trámem. A tak tohle nám opravdu může být velkým vzorem nebo velkou připomínkou pro celou adventní dobu. Každý den udělat něco zbytečného, něco z lásky, něco, co se nedá prodat, co se nedá vykázat, co se nedá dát do tabulky. Může to být právě zastavení u adventního věnce, může to být o minutu delší ranní modlitba, může to být ale třeba také zavolání někomu, na koho jsem dlouho zapomněl. Být, dělat věci, které nás nadnáší, které nás povznáší, i když přichází něco těžkého. A jsem přesvědčen o tom, že ta archa také symbolizuje naši farnost a vůbec církev. A my ji máme během adventní doby nějak také se zvláštní pozorností vytvářet. Zvu vás opravdu moc těm různým setkáváním a modlitbám, jednak tedy k těm setkáváním dvěma v těch adventních skupinkách, ale i to stavět archu třeba tou modlitbou Otčenáš, jak jsme si říkali minulý týden. Na konci našich setkání prosit o příchod Božího království, aby nás Bůh nadnášel, i když přichází něco těžkého. A v tom se musíme opravdu držet sami. Proto se také církev někdy nazývá archou úmluvy, nebo Panna Maria a církev archa úmluvy. Abychom se nadnášeli navzájem, abychom si podávali ty pomocné ruce, když třeba někdo z nás prožívá něco těžkého.